Sezóna 2020 pomalu, ale jistě klepe na dveře. A jeden z velkých otazníků je, s čím Václav Pech vyrazí do této sezony, s jakým vozem. A proto jsme teď tady v Plzni a půjdeme to zjistit. Po delší době držím v ruce zase tady ten mikrofon, tak doufám, že mi nevypadne z ruky. A jak vy všichni vidíte, tak tady vedle sebe mám Václava Pecha a začneme pomalu, ale jistě odhalovat tajemství, který i pro mě tajemstvím stále je, a začneme se bavit o tom, s čím Vašek Pech vyrazí do sezóny 2020. Vašku, já tě zdravím, ahoj. Ahoj Petře. Jsme tady na dvoře a za náma je kamion připravený k soutěžnímu autu a tím, co je tady v tu chvíli známý, je, že barvy zůstávají stejný. Euro Oil a ty spojení bude fungovat dál? Bude fungovat dál, vlastně poprvé historicky za 19 let, co jsme spojeni s Euro Oilem a propagujeme tuhletu značku a máme vlastně největší úspěchy s touhletou značkou v historii, tak jsme podepsali smlouvu na 3 roky, což je obrovský úspěch pro nás, máme jistotu 3leté spolupráce, doteďka to bylo vždycky jenom 1 rok a nesmírně si toho vážíme, protože na tom se dá strašně stavět a vlastně jako budovat ten tým ještě k lepšímu. V českých podmínkách je to úplný unikum. Nevím, kdo deal by byl spojený s nějakou takovouhle značkou. Jsi vyloženě tvář Euro Oilu a já vím, že fanoušci už říkají, jezdíme tankovat k Pechovi. To je moc hezky, to nás těší a vlastně, když to takhle funguje, tak to je princip té spolupráce a toho partnerství, takže jsem za to nesmírně rád, že i takhle fanoušci to vnímají. No a co ti říkal Euro Oil na to, když jsi začal uvažovat o tom, že by si na sezonu 2020 připravil nový auto? Tak bavili jsme se o tom vlastně s vedením Euro Oilu, probírali jsme to spolu, jaký jsou možnosti a doufám, že jsme vybrali to nejlepší. Já doufám taky, za náma ještě nic není, je tady ten kamion, ale další známou veličinou, o který se teďka můžeme bavit, že vedle Václava Pecha usedne Petr Uhel a proto poprosím Petra Uhla, my to takhle odhalujeme postupně a děláme to napínavý, Peťo, čau, zdravím tě. Co sezóna 2020, auto ještě pořád není a ty se těšíš? No tak já jsem se přišel podívat jako ty, co to bude, já to vlastně nevím taky. A budeš dělat překvapenýho? A budu dělat překvapenýho, já to opravdu nevím. No tak teď nezbývá nic jiného, než se jít skutečně podívat. Hezky pěkně. Vrco! To mám radost. Když vidím Vrco, tak z toho mám vždycky radost. VRC, EVRC, máme z toho radost. A Venca z toho má taky radost. Obrovskou. My jsme se vždycky chtěli do éry VRC vrátit. Pro letošek jsme připravili Forda Focus VRC. Ta doba byla prostě nejkrásnější závodní, co jsme zažili a teď se nebavím o té rychlosti, jestli to bude úplně konkurenceschopný na první místo. To samozřejmě budeme muset zkusit až na trati, ale to svezení v tom autě jako pro závodníka a pro jezdce je prostě fantastický a nejde ničím nahradit. Takže jsem strašně rád, že máme tu možnost zase s tím autem absolvovat celou sezonu. Je tohleto auto na vyhrávání? No, chceme vyhrávat samozřejmě, ale jdeme tady proti obrovské konkurenci, kterou je vždycky těžko porazit. Je to možná nejtěžší konkurence na celém světě a budeme se muset snažit až potom na trati a to porovnání bude až opravdu na prvních závodech. Takže bude to Ford, bude to VRC, ale nebude to tenhle Ford. Tak Vašku, my jsme ty fanoušky, diváky, videonovinek trošku pozlobili, stáli jsme tady před Fordem Focus VRC, ale druhý generace a teď stojíme před jiným Fordem Focus VRC, 6. generace a teď už je to správný auto, se kterým Vašek Pech odstartuje v sezóně 2020. Teď konec randy, teď to myslíme vážně. Vašku, já to auto trošku znám, nebo aspoň myslím si, že ho znám, co to je za auto? Je to Ford Focus VRC 06, nevím, jestli je 6. generace, to, co říkáš správně, je to rok, modelový rok 06. Je to auto po Honzovi Dohnalovi, kdy jsme se domluvili, že nám pomůže jeho tým s přípravou toho auta, Honza na to bude dohlížet a my pojedeme celou sezonu s tím krasavcem.
Je to překvapení. Já se přiznám, pro mě je to velký překvapení. Spekulovalo se o tom, že Vašek Pech na 100% pojede s Pólem, Vašek Pech na 100% pojede s nějakým autem jiným. A teď tohleto auto. Jak padlo to rozhodnutí? Jak se to rodilo? Byla to souhra náhod, jako v takové situaci bývá. Opravdu jsme na podzim řešili intenzivně s čím, jak, co bude nejlepší varianta. Byli jsme malinko nasměrovaný směrem k tomu Fordu, takže jsme se snažili řešit, aby to byl Ford, a napadlo mi Honzovi zavolat. A v ten moment, co jsem mu zavolal, tak jsme vlastně zjistili, že potřebujeme vzájemně spolu začít trošku spolupracovat a pomoci navzájem, a takhle se to povedlo domluvit. Já z toho mám radost, protože ty seš pro mě představitelem éry VRC, slavný éry VRC, jeden z mála, který ještě nepronajímá auta a není v důchodu, takže ty se vracíš do toho VRCčka a ty to VRCčko řídit umíš. Těšíš se na to? Těším se na to strašně. Jak už jsem říkal, byl to můj obrovský sen od té doby ještě do takového auta sednout a prostě se s ním projet. Jeli jsme s Petrem po konci té éry VRC v Čechách, jsme jeli pár závodů s Fabií VRC, což bylo prostě vždycky fantastické svezení, že jo. Povedlo se mi s tou Fabií v Sosnovi porazit i Sebastiana Leba o 0,3. Vzpomínáme na to rádi, ale prostě byl to obrovský sen do toho auta sednout a opravdu s ním absolvovat závod, a teď se povedlo, že s ním budeme moci celou sezonu, takže jsem z toho nadšený a hrozně se těším. Když zapomínáš na tu dobu, kdy ty jsi tady s těma VRCčkama závodil, s těma staršíma generacema, a nakonec jsi vyzkoušel i tu 0,3 hranatou na Příbrami, tam to bylo takový trošku dramatický, můžeš se k tomu trošku vrátit? Byla to 0,4, si myslím, já taky úplně ty roky nemám v hlavě, ale myslím si, že to byl model 0,4. My jsme vlastně tenkrát závodili s Honzou Kopeckým o titul. V tom roce vlastně do půlky sezony jsme měli lehce navrch my a potom Škodovka prostě zmodifikovala Fabii a opravdu byl Honza nedostižnej, takže jsme se snažili taky na poslední dva závody pořídit něco lepšího. Přivezli jsme z M-Sportu na tu Příbram prostě nejmodernější auto, který Ford měl, jenomže mě se hned při tu povedlo ho lehce škrábnout o strom. Bylo na tom práce asi 50 hodin non-stop práce, aby jsme prostě mohli odstartovat, ale upřímně musím říct, že na té Příbrami, když jsme odstartovali, tak jsem se trošku bál, protože furt jsem to měl v sobě, bylo to pár hodin po tom nárazu a bál jsem se, že mi to znovu uklouzne, takže jsme tu Příbram s Honzou tenkrát prohráli a vlastně Honza získal titul následně. To je historie, teď tady máme současnost. Jak ty se budeš na tu sezónu chystat? Co to pro tebe znamená? Musíš testovat výrazně, aby si změnil styl z R5, která je o dost jiná než tohleto auto. Co všechno to pro tebe znamená a pro tvé lidi, pro tvůj tým kolem sebe, který máš? Já si myslím právě naopak, že tohleto auto je tak vyvinutý, že těch testů bude mnohem méně s R5. S R5 jsme opravdu vyvíjeli od začátku tak, aby jsem se jí naučil spíš řídit. Musím říct, že doteďka jsem se jí na 100% nenaučil využívat, nepochopil jsem to úplně správně, i když si myslím, že jsme s tím měli docela rychle. Na rozdíl od tohoto auta, který, když jsem do něj sedl, tak je to, jako kdyby jsem z něj nevysedl. Opravdu se řídí hezky a jak jsem říkal, je to prostě pro závodníka nebo pro sportovce, je to fantastický se v něčem takovým svést. Myslím si, že na těch testech bude méně práce než s tou R5, nebo aspoň já si to myslím. Ale vím, že tohleto auto uřídit je mnohem víc fyzicky náročný než cokoliv jiného. A poprvé opravdu za tu dobu, co s Petrem závodíme, tak se na to připravuju fyzicky hodně. Chodím takřka každý den do posilovny a to se svědkama. To, že teďko si nevymýšlím jako... Myslíš jako svědky kamarády, nemyslíš ty svědky, tam ty. Myslím svědky kamarády, dokonce se k nám připojil Dan Vodička, který mi tam docela jako dost prohání a je to takový měřítko, kdo za ten den udělá víc těch cviků a podobně. Takže jsem z toho docela taky nadšený, že jsem u toho vydržel 3 měsíce v podstatě. A sluší ti to, je to vidět, je to dobrý. Tak, když to říkáš ty, tak to si toho vážím. Každopádně sezona je za dveřma, my se na ní těšíme, nevíme úplně přesně v tuto chvíli, kdy odstartujeme, ale já se rozhodně těším, že Vašek Pech, Petr Uhel, Euro Oil dohromady tady s tím autem a že to bude auto na bednu. To věříme taky, nebo v to doufáme, a budeme se samozřejmě snažit co nejvíc, aby jsme na té bedně byli. Tak uvidíme, těšíme se.